Dobrý den, jmenuji se Luboš Krátký, jsem starosta obce Dlouhé Vrtnice. Co se týká naší obce, má asi 382 obyvatel. Já tady dělám starostu už pátým volebním období. V první volební období jsem dělal místo starostu, z toho dva roky neuvolněného. V naší obci prochází bývalá císařská silnice Praha-Vídeň. Dneska je to silnice první třídy 1/38. S kterou máme občas nějaké komplikace. V letošním roce plánujeme dostavbu vodovodu, budeme kompletně měnit veřejné osvětlení, zrovna probíhají práce na nebo zemní úpravy na hasičském hřišti, který tady budujeme. Vy už jste zmínil, že vaše obec leží na silnici 1/38, což je hlavní tak z Jihlavy na Znojmo, potažmo na Vídeň. Máte nějaké statistiky, kolik aut denně projede vaší obcí? Ten průměrný průjezd je kolem 7000 vozidel denně, ale ve špičkách, hlavně v období prázdnin, dovolený, je to až 11000 vozidel za jeden den. Je faktem, že nám ta silnice působí veliký problémy a že je dost nákladný pro obec tu silnici ve své obci mít. Je rovná, přehledná, tak to hodně řidičů zneužívá a jezdí se tady dost riskantně a nebezpečně. Měli jsme tady již dost těžký úraz zrovna na tomhle přechodu Prokopce, kdy tady kamion srazil 10letou holčičku. S tím souvisí otázka vlastně, jakou máte osobní zkušenost s chováním řidičů, jak jste už popsal některé nehody, tak jestli s tím máte nějakou další zkušenost ještě? No, je to, řeknu spíš, jsou to spíš špatné zkušenosti, nebo horší než lepší, musím se přiznat, že jsem rád, když tady v obci vidím projet hlídku policie České republiky, kde se to chviličku sklidní, protože některý šoféři se opravdu chovají velice, velice nevhodně. Uvažovali jste o nějakém dalším zabezpečení, jako je třeba radar nebo zpomalovací semafor? My už ty nějaký zabezpečovací zařízení děláme už hodně let. Byli jsme první obcí, nebo jednu z prvních obcí v kraji Vysočina, který si pořídili k téhle silnici maketu policisty. Byli jsme jedni z prvních v kraji Vysočina, který si pořídili informativní ukazatel rychlosti. Jsme i pachateli tohle přechodu pro chodce, který jsme tady nechali udělat. Plánovali jsme i, že bychom instalovali zpomalovací semafory, ale ustoupili jsme od toho, vzhledem k tomu, jak se ty zpomalovací semafory začaly množit. Když přejdeme k dalšímu tématu, vy jste jako jedna z mála obcí na Vysočině, která sama provozuje poštu. Co vás vlastně vedlo k tomu rozhodnutí a jaké jsou výsledky prozatím? O poště jsme uvažovali velice dlouho. Provozujeme ji teda, nebo jako výdejní místo České pošty se to oficiálně jmenuje, provozujeme to od prosince 2013. My zajišťujeme vlastně kompletní poštovní služby s výjimkou služeb bankovních a s výjimkou výplaty poštovních poukázek. My zhruba 100 000 ročně v současné době na to provozování těch poštovních služeb doplácíme, to je pravdou, ale je faktem, že jsme měli na obecních deskách, na obecních stránkách anketu, ve které jsme se zajímali nebo hledali jsme názor lidí právě na převzetí těch služeb a musím říct, že převážná většina obyvatel byla spokojená nebo je spokojená s tím, že to v současné době provozuje obec. Tak vám děkuji za rozhovor. Zač.